Ty vole, kde ona, ty vole. Jste měla dávno být, zase určitě sere v tom jim křoví. To je to dělá, já tady seru. No vole. Samozřejmě, že jsem to mohla tušit. Hej, kde mám koně, Tady ne. Jsi slepák. A jo. Já jsem slepá, hej. Jsi slepák, tady. Co to mě narážíš s tím koněm? Jsi slepák, tady ten kámen, vole. Já musím tady jako na ten kopeček, jo. A jsem tak malinká, no ten kůň je tak strašně obrovský, jo. Hej, kokso, pojď za mnou. Pojď, ne, koník. Jdu tě. Proč je tady voda? Hej, to nás jako potopili ty lidi, nebo co? Tak já jdu. A opa. Nevím, no, ale to bylo asi tím, že jezdí jenom jeden kes. Tyhle, pomoc! Já nevím jak pomoc! Joj. Zase koní. Kam jedeš? Já jdu úplně někam jinam. Já vím, on se rozjel. Já jdu jakože směrem nahoru, víš? Směrem nahoru. No také někam směrem do prdele. Ty vole, už by to potřebovala ty naše herky projít. Do piče! Jeď kusem, vole. Zastavil. Ty vole, mám... Proč mi se dáváš? Je, kurva. Já to taky nějak zvládla. Ale už to neumím. Mě z toho bolí prdel. A kde jsi sehnala to sedlo, nebo co to je? Hej, tak to... Odznova. Kde jsi sehnala to, jakože to už říkám po druhý, ale já jsem tak hluchá, že to nedokážeš představit, vole. No, já jsem to sehnala nebo já jsem to nesehnala, já jsem to ukradla z nějakého obchodu těsně, než tam zavírali. Týpka se otočila a to čorla, ona to měla na stole, hej. No, ty vole. To piči. To nikdo neslyšelo. Hej, ten čornou týdlo, jo, jich to tak zdrže. Ne, počkej. Protože jsme bezdomovci, tak musíme samozřejmě to ne. Říct nějaký úplně sexy slečí. Ať nám dá nějaký... Hej, my jsme sexy tak. 10 koruny, vole. Vole, my jsme tak sexy, že vole, i nějaký vole týpek, prostě nějaký prezident by nás hned bral, hej. Dobrý den, pane. Nemáte 5 korunku? No, nemám, nebo mám, ale prý bych vám to měl jako dávat. Já si tady jako kouřím můj vápníček, nebo já nevím, jak se to jmenuje, jo? Jako, nevím, co si jako myslíte, hej. Jako, máte koně, tak jako můžete si to snad vzít, ne? Nebo máte nějaký prachy, když máte koně? Může. Jo, a mám to říct znova. Jako, to nám nedáš ani 5 korun, ty dětku starý. Taky si myslím. Ty jsi fakt kokot, pojď. To chodí za mnou, ty pí. Hej, dneska večer máme dobromysl, musíme mu vystřelit tu jeho... toho. Jo, my máme Karla na pánvi. Máš tady chybu. Ty vole, kde je ta Magdalena? Ji vůbec nemůžu najít, ty vole. Ty vole. Sieman. Nevím, co to je za píkovinku. Neviděla jsem Magdalenu na takovém na takovém Fire Diamondovi, nebo jak se jmenoval. Ty vole, ty jsi už na píku. Ty vole. Počkej, já mám někoho rybutku.
vole, zdá se mi to, že má sračku, Je, ty takže to vole. jste říkali nějak, vemu tu rybůtku. No ty vole. Já. A mám vás Ty rybůtku. vole. Ty vole. Já jsem hrozně... Já se jdu kouknu za našima kámošema, nebo nevím, A nevíme se to jdu jim ukázat, jako mám sexy prdelku. Ty vole. Já nevím, jestli to tady Ty uhraju. vole. Bude Predomíra, proč jsem tě takhle nemohla pojmenovat dřív. Ty vole. Mě by zajímalo, kde je ta Mahulena. Magda. Ty vole. Já potřebuji větší překážky. To je ten kudě neskopnej. Ty vole. Kámo, já mu dal za jízdy. Evisko, já Já mu potřebuji dal za větší jízdy, překážky. Snajpou. Dobře. Máte tam... To je 6. Tohle má být jako ano, jo. Jo, počkej. Tady je Jako, 6, střílí nevím, se co tady, nevím, co to tady Takže je. check, někdo Boom. tam to se klidně. To je úplně Vidím borce, tam mám easy vám pomysl. řeknu. A kam mám jet? Já mám jet. Dostal. Au! Balel! Jedet. Vole, ale Jedet. přemýšlela jsem. Já bych chtěla někdy potkat prostě. Jo. Prostě bych někdy chtěla potkat, Nikdo tady není už asi. no prostě bych chtěla, někdy chtěla potkat jako Barbie. Jo, nade mnou. Co to je za koně, ty vole, to je ani neschopný. Dal jsem mu za 120 jsem mu dal. Já mám chuť na koňské maso. Chtěli jsme si, nevím, kdy to bylo, ale jedna kámoška mi říkala, že jako oni si koupili kameny, jako, chápete to, kameny, a jim přišli to, oni chtěli založit kamenictví, ale nakonec si založili uzenářství, takže jakože tak, no. Kurva, mě se to bylo. Takže jakože to bylo úplně perfekt. Hej, co bych tady mají za nějaký věci? Nevím, kam bychom mohli. Tak asi jeď. Já zkusíme jít lodičku. A já nemám prachy. To stojí 25. Já mám jenom jedno. Dostal, jedu, co je easy debílci, Já musím teď ten pošuk. Teď ten pošuk dál. Ty mi prosím na díky za stavačku. Kámo, tak já mám za tady tu Můžem, výzet, než jsem jí na světě, kámo. Dobrý. nevím, kde to jsem. Nevím. Co to je za pošukové? Teď tam by se Dostal. hodil mi prdomíře. Ale oni mají úplně stejnou puntikatou prdel, vole. Nice, easy. Takže jakože by nevím. Hej, co je to druhý vedle killu? Co to je? Nevím. Co ji vezu. Jo. OK, to je nějaký magic, vole. Kámo, já mám 9 kilů a 16 kilů. Jdeme si zatancovat? A já jsem moje nejlepší hra, co jsem kde hrál. Já se Tak chci musíme zatancovat, ty vole, to bude super. Počkej, nahoře snajpí. To bude úplně nejlepší. Ale jak to tancovat? Co mám dělat? Jaj, ty vole. Dal mi hru. Já jsem Start. zaslovaný. Bum. Bacha, jdou ti záda. Ne, já chci tancovat, ty vole. Jsou úplný kokoti. Víte, kde je nějaká party? Někde jsem slyšela, že je nějaká Ty party. kokos. Takže tam zkusíme někde zajít. Tak jedem. To bych měl svoji high kill vlastně. Ale nevím kde, tak nevím kde. Ježiši, nevím, kde jsem, ty vole.
Ty vole. To nevím. A já už jdu asi poslední nebo předposlední hru, uvidíme podle času. Pojď, jdem tady nějaký osel. Co to je? Co to tady je? Taky kůň vogo. Ty vole. Takový šašky na začátku jak teďka. Hele, party. Ty vole, tady je party. Pojď pořádně to spalte. Ty vole. Tady jde tudy. Ty vole, já jsem se asi posrala. Já nevím, jestli to tady Ty uhraju. vole, to je taková cesta, ty vole. Asi po cestě chytla rým, nebo co to je. Potřebovala aspoň nějaký mačky. No už, tam s koněma nemůžem, takže tady si musím nechat koně, ty vole, toho vybledlýho koně, ty vole, pokakaného, vole. Ty vole, ani skákat to nemůže, ty vole. Takže, a to mám jako skočit. Já neumím skákat. Co když se zabiju? To je asi velká pravděpodobnost. Podobnost. Ty vole. Já jsem to dala. Kdyby tady byla Magdalena, tak už čumí, jak jsem úplně nejlepší. Ty vole, a tady si musím nechat koně, ty vole. Je úplně v prdeli, vole. Ty vole. Ty vole, ještě potřebuji na hajsu, ty vole, tak to mě už pase. Čau. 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 Takže asi jebe, já nemám žádný hladka, kámo, co mám dělat? Jak se máte, kde, neviděl jsi tam Magdalenu? Ale mi někam zdrhla ta, Vole, a ta mě se kráva ještě jedna. funguje kolikrát, že se mi otevře Discord. Ty Fantáž, vole. ještě nepomůžu, co? Asi nic, co, tak čau, vole, ty vole. Ani mi nepomůžou hledat Magdalenu, ty vole, to úplně. Ty vole, jak se tak tlustá, že by se nevešla ani do té psí boudy, ty vole. Ty vole. Ne, kurva, teď se mi to bubne. Já už jsem jako ten uchylák 1, 2, 3. Haha! Docvaný. Mě to odjíždí na druhý monitor. To ani neumí skákat. Zkusíme si nějaké překážky, jestli to umí skákat. Ty vole. Budu se snažit, ty vole, ale já moc 50. Ani ten můj koň už nemůže. Ty vole. Taková prdel, cítím si, že bych byla na kameni, ty vole. Úžasné, vole. Bych někde viděla Magdalenu, ty vole. Tak se už poseru, vole. Ale jsem úplně... No, ty vole, pamac, ty vole. Dneska jsem úplně na píku. Na píču. Ty vole. Nevím, kam jedu, ale to je mi úplně kuprdele. Ty vole, to je ten Nissan, nebo co to je. Já ne, tady bylo, ty vole. Tady bylo hrozně moc lidí. Už něco vidím. Vole. Cítím se, jako by bylo pondělí, ale to asi vlastně, no, to je jedno. Ty vole. Ale jestli chcete, vím, kde jsou luty. Kde jsem zabíjel. Uvu, ta Evo.
Dáš mi tam hezky pěkně překážky. Já jsem úplně blbá a neschopná, že bych si je tam dala. Dobře, díky, čau. Jo, typek. Ale kde jsou? Pojď za mnou. OK. Pojď tudy rovně a máš tady luty. Tady je hrozně lidí. Pojď bratře za náma. A tady jsou. Jsem tak neschopná. A jak se berou? Já se to uvízla. Pojďte tady. No asi mám nějaký v kapse. Tady jsou 3 lidi mrtví. Tady Ty máte, vole. No, Tady. Ty vole. Nice, Tady máš. Vole. Takže Eva mi dala sem nějaký překážky a prý to mám dělat ve cvalu. Nevím, co to cval je, ale zkusíme to. A ještě extrémně moc damage. Co to je? Ty, já se to přesvědčím. Ne, brnej kokost. Pojď. Tak ty vole. Bude Predomíra. Proč jsem tě takhle nemohla pojmenovat dřív? Ty vole. Mě by zajímalo, kde je ta Mahulena. Magda. Ty vole. Já potřebuji větší překážky.